V dalším kroce, co zařizujete, co podnikáte? V dalším kroce budu přenášet součástky z nepájového pole na svůj vlastní GSM shield, který si ještě vyrábím. Jo, mapa, nějaký náhled, jak budou zapojené kontakty. Ano, kde to zatím je, tak to mám tady zaznačené. A ještě se to bude všechno propojovat, dělat se cestičky. Z jakého důvodu je to vlastně? Protože potřebuju, nebude to jakoby jenom ukázka, bude to už hotový výrobek, ano. Tak to bude zapouzdřené v obalu, aby to prostě bylo k použití. Ano, kompaktní na tom za pomocí vlastního shieldu. Ano. Dobrá, děkuji.